Na severní a střední Moravě má tenis velkou tradici. Snad v každém městečku i vesnici najdete tenisové kurty, které jsou po většinu roku plně vytížené. Přímo v Olomouci je hned několik klubů, které nabízejí hru pro veřejnost a zároveň vychovávají mládež pro svět velkého profesionálního tenisu. Pokud budu mluvit za naší akademii, tak si myslím, že se nám daří. Máme kvalitní juniory, můžu zmínit Anu Siskovou, Ludmilu Karejzovou, Nikolu Břečkovou, všechno jsou to hráčky, které patří k předním hráčkám českého tenisu. Po vybudování sportovního centra u fotbalového stadionu v Olomouci, které nabízí výborné zázemí pro kvalitní mezinárodní sportovní akce, mohla vzniknout tradice významného ženského tenisového turnaje. Letos se na Hané hrál už 8. ročník ITS Cupu, turnaje s dotací $50,000. Začali jsme pomalu s naší tenisovou akademií od malých turnajů, kde jsme si získali zkušenosti s organizováním takových akcí. No a postupně, jak jsme zjistili, že to umíme a že chceme lepší hráčky tady pro naše diváky a podpořit světový tenis, tak chceme prostě dělat lepší turnaje s vyšší dotací a přivést sem do Olomouce prostě ten nejlepší tenis, no, pro naše diváky a klienty. I like the club, I like the Líbí se mi klub, to, jak to tu vypadá, a taky všechno to, co tady lidé dělají pro organizaci turnaje. Užila jsem si to každou minutu a doufám, že se opět vrátím. Tak hrou to i s posedme už určitě, je to jeden z mých nejoblíbenějších turnajů, ještě, že to je tady doma, domácí atmosféra, jsem určitě tady velice spokojená, krásný klub, organizace, naprostá paráda. Významnou stopu na olomouckém turnaji zanechávají české tenistky. Tentokrát to nebylo z domácího pohledu tak dobré, jako třeba loni, kdy diváci viděli čistě české finále Krejčíková-Cetkovská. Přesto naše hráčky vidět byly. Nejdál došla Gabriela Pantůčková. Ta narazila až v semifinále, kde nestačila na čtvrtou nasazenou Jekaterinu Alexandrovou. Tváří turnaje Petra Cetkovská je škoda, že brzo prohrála, ale té budeme samozřejmě fandit i příští rok. Díky bohu Gabriela Pantůčková je taková vycházející hvězda, které tady fandíme už 7. ročník tady hraje, takže nám podržela turnaj, včera ji lidi fandili, rozleskávali, takže to bylo moc fajn. A těch začínajících českých hvězdiček je docela dost, takže jsme rádi, že třeba právě náš turnaj funguje tak, že pomůžeme těm novým nadějím se tady rozehrát, vyhrávat zápasy a pak je třeba vidět i v televizi. Je to můj nejlepší výsledek asi, takže určitě jsem spokojená, dneska to nevyšla soupeřka, hrala kvalitní tenis, já jsem teda nedala první servis je hodně, tak to asi jako rozhodlo, ale jako jsem spokojená, no, tady s tím turnajem velice. Přes problémy s počasím se nakonec v Olomouci všechno stihlo odehrát podle plánu. Na finále dokonce vysvětlo sluníčko a areál se zaplnil diváky. Vyvrcholení ITS Cupu 2016 obstarali dvě Rusky, Elizaveta Kuličková a Jekaterina Alexandrová, která žije už 10 let v Praze a výborně ovládá češtinu. V závěrečném zápase Alexandrová vyhrála první set, pak se ale prosadila první nasazená Elizaveta Kuličková a po třísetové výhře 4-6, 6-2 a 6-1 oslavila turnajový titul. Jsem úplně spokojená, protože jsem měla jako cíl dostat se do semifinále jako loni, to jsem udělala, takže jsem spokojená, ale určitě každý chtěl ten zápas vyhrát. Finálový zápas byl opravdu těžký, prohrála jsem první set a soupeřka hrála opravdu dobrý tenis. Možná jsem nebyla úplně koncentrovaná, ale pak se mi povedlo najít svůj rytmus, rozbila jsem její hru a pak to pro mě bylo jednodušší, ale přesto to byl velmi těžký zápas od prvního do posledního balónu. Myslím, že budu mluvit nejenom za pořadatele, ale i hráčky a diváky. 8. ročník turnaje ITS Cup se povedl na jedničku. Za rok tedy v Olomouci na světovém ženském tenise znovu na viděnou.